から。Taky jsi to myslí, nebo já nevím, jestli to je vůbec jako přijde, ale vypadá to dobře. Tady jsi seděl na tom, to tady jsi počítal, co jsi jsi. Teda, asi jo. Ne. Co ti jsi co ty dělal? Ale to tady nám dělal, ale... Ještě záleží, jestli je to fajtu, ale jestli je to nemocenství. Jsem nedávno četl o to, že ne, to je záhle, že je to Že mě to tas?